ale děkuji vám za to, máte to jednou provždy u mě. Chtěl bych poděkovat sluníčku, že dneska svítilo, protože kdyby pršilo, bylo by to horší. Děkujeme vůbec Dvoru Králové, že dnešní akce je. A tak prostě poděkovat úplně všem, kteří se zaslouží. Třeba i ta radnice. Dámy a pánové, ještě jednou se s váma loučíme.